Ahoj ninja! Vítejte na utajované základně! Na utajovanou základnu se vetřel i Solaris 104. Dnes si budeme povídat o hře Město robotů. Ha, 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 ha. Město hru robotů vydalo Zenith Centrum v roce 1989 jako soutěžní hru, kdy se vstupní heslo vyhlasovalo rozhlasem a televizí, aby všichni mohli začít hrát ve stejný okamžik. Hru pro platformy ZX Spectrum, Delta Gamma, to je všechno jedna platforma, Sharp MZ800, PMD851, PMD852, IQ151 a Ondras SSM ROM připravil programátor Vít Libovický. Na takovémhle počítači to dělal. A také z tohoto počítače si tu hru půjčil, protože to byla původně anglická hra Forbidden City, což je druhá část dvoudílné hry Forbidden Planet. Hru disassembloval, přeložil do češtiny a vydal. Máme nahranou hru Město robotů. Vidíme spolupracující organizace. Úvodní pokec o hře. Informace o slovníku. A autor nám přeje hodně trpělivosti a dobrých nápadů. Už nás tady vítá kapitán kosmické lodi Progress, kosmonaut Karel. Ozývá se nám centrální počítač PMD2001/40C. Ha! Dexy, ta hra chce heslo. Znáš ho? Heslo je... Konvalinka. Konvalinka. A jsme vevnitř. Hekli jsme to. Dobré. Dexy, nevyhlašuje se to heslo dnes 21.9.89 v televizi? Máš pravdu, to je dnes. Budu to dávat v televizi. Zapneme si televizi. Večer přicházejí k vám aktuality. Máme zde informaci pro více než 7000 počítačových fanoušků z celé republiky, kteří si koupili kazetu s programem Město robotu. A teď si poslechněte, proč došlo ke změně dispozic soutěže. V červenci vyhlásilo Zenith Centrum celostátní počítačovou hru Město robotu. Kdo hru vyruští a pošle včas správnou odpověď, získá některou z cen, počítač, tiskárnu nebo software. Heslo pro spuštění hry mělo být a bude vyhlášeno dnes večer, jenže... Jak se říká, v každém počítačovém programu je alespoň jedna chyba. Taky při tvorbě této hry se mi podařilo udělat chybu, která umožnila to, že se hra dál spustit ještě před dnešním vyhlášením hesla. Proto bylo nutné změnit pravidla soutěže. Soutěžící, kteří do 30. října pošlou Zenith Centru správnou odpověď, budou zahrnuti do losování o ceny a mohou se připravit na novou hru. Kdy začne? Začátkem roku 1990. Takže ještě bychom měli prozradit heslo. Heslo hry pro Město robotů zní Konvalinka. Takže ještě neopakuji, je to Konvalinka a soutěžící, kteří do 30. října pošlou správnou odpověď, budou zařazeni do losování oceny, o kterých jste právě slyšeli. Dexy, já si chci zahrát Město robotů i na IQčku. Ne, mami, nedochovalo si, nevedeme. Jestli vy na svých kazetách najdete Město robotů pro IQ 151, pošlete nám ho.